Mám takový pocit, že tady mlíčka bude hodně. No, mlíčku. No, to bude. Mlíčku? Když tak zastaneš se mi při ním a já mlíčku. Nevím jak. Naposledy jsme se pohádali, ale přece jenom už je to nějakou dobu. Aha. No. Tak to je vidlák tak herpí dementa, já nevím. Dobrý den, pánové, vezu vám tady ztráty a nálezy. A ještě pod kopcem je jeden dement, který by si zasloužil trochu toho mlíka do držky, jestli mi rozumíte. Nevím, jak ti hovoril padre. Rád vás opět vidím, kluci. Nevím, jak ti hovoril padre ohledom toho, jak to teraz je. Padre bohužel odišel. Na starosti to celé probrám komunikaci buď já, alebo někdo od nás a bude kontaktovat vždy. A jak to je s tou trahou, jsem potřeboval vědět, ty jsem dával nějakých 300 Gčok. Jo, já mám to tady napsaný, kolik vlastně jsem mu zaplatil za tu trávu a je to celkem tak 30 tisíc, no. S tím, že to bylo vždycky 65 za gram. Bylo to 400 gramů, bylo by jich 550, jenže váš padrino se s tím nechal chytit v baru se 150 gramama, vysekával jsem toho z basy, kvůli tomu. To si pamatuju, to mi padrino říkal. Takže vemte si to jak chcete, každopádně říkám, že tomu borcovi jsem dal za tu trávu, abych ji převzal 30 táců, no. Ještě problém? Že já to za 45 dolarů prodávám. Za 40 dolarů? Za 65. Za 65, aha. No, on to vzal méně, že jo, když si mě 550 a za to za 30, tak to by vyšlo dobře, že jo, ale... Jako, kupuj to, no. Protože to píče nakupat za 65. Plus za... Začíná od 40, 45, ale max tam pade gram. No tak jak říkal, je to takový styl investice do něj, že časem prostě si toho udělá víc a tu cenu sníží a zároveň vy určitě si děláte taky dobrý vztahy, ne? Já nevím, jak to ti to prodával, ale... No, bavili jste se s ním, myslím. Ten Walker? No. Tam vlastně trávu nám prodával za 65. Tomu jebe. Já ti mám za koliko kupujem, za 45. A už jsem mal skupinku, čo mi predalo 1,5 kila za 55 dolarů kus. No tak v pořádku, tak jestli nemáte o pana Volkra zájem, tak můžu klidně najít jinou distribuci, no. No jako, já vím, že chce pro nás prestovat, takže jako keby mi zvedne telefon, protože mi volal, že jsem odvaně nevím dovolat, tak se s tím toho nemůže jako 65 nech zabudne, protože já to za 65 predávám kupcovi. Hmm. Ale jako kupujem fakt za méně, protože jedna skupinka, tých jsem za kilo kupoval asi za 45. A dělám ještě čo malo 1,5 kila, tuším 50, protože si jsem mohl už dohodnout. V pořádku, naprosto. A ty 40 tisíc chceš, alebo jako to je? Já, no jako bylo by to fajn, protože jinak jsem vlastně vyhodil 30 táců jen tak do prdele, no. Jako regulárně já z toho nemám ani kupat. Víš? Že jsi koupil za 65, já jsem to za 65 predal, plus ještě já budem ztratový, protože padrinu ztratil 100 gramů z toho. V tom mínuse je 10 tisíc. No tak ty prachy, co ztratil padre, tak to si vyřídím s padrem.
nevyřídíš. A už nevyřídíš. Jak to? No, ne, jo, on je ten jako, nomád vlastně, ne? No, ten nomád doma šel, ne? Ty vole, tak jako kontakt na něj mám, tak snad mi to vezme, ty vole, přece by nebyl zas takovej šulin, ne? Jako tamte ono malou trošku jinak, oni dost často jsou na cestách a prostě zastavují se jeba na nějakých motelách a podobně, já nevím, či si bral za sebou i telefon. Ale můžeme to dohnout tak, já si těch 30 000 nechám a když zahadneme sklad, na dobré cestě možná bude sklad, tak z dalšího predaju si to vrátí. Ještě s bonusem třeba. Yes. Potřebuješ to teraz naléhavo nějak, alebo... Nespěchám na to. Hej, já si ti zapíšem, já bych se necítil jako, že jsem se... Že jsem prostě vyhodil prachy do kanálu, jo? Chtěl jsem vám nějak Já to zkusím nějak... A z ostatních obchodů, protože se mi to nějak... Keď se mi to podarí, prostě získovo, tak se ti to vrátí. Já zkuším teraz dohodnout naši sklad, mám další kontakt. Zkušaj kedať aj ty. A uvidíme, jak to pohodě prostě. Musí já opis... Mám hledat kupce, jo? Kupcov na vid mám. Jedině zkus hledat lidi, alebo asi ani nemusíš hledat. Protože já už mám nějakou určitou skupinku, která nám predávat bude. Věděl spravit jako za týden tak z kilo a pol. To je ještě druhá skupinka, takže jako do 2,5 kila cca vím spravit. Za týden. Tak to ještě můžem zkusit po městních predávat, uvidíme. Ale skôr zkus hľadať ten sklad, aby jsme mohli těch lidí do toho jebať, nech si pestujeme aj sami, aby nám to lidé nemuseli jenom predávat. OK. Tak jo, tak... Ano, pane prezidente, ještě něco, co jste mi chtěli? Jakože Johnny, neboj se, nevojebeme tě, jo. Tak vrátím ti to prostě... Vrátíme ti to. Bohužel on ztratil hey, děkuju moc, zarej, vrátíme těch 30 tisíc. Budeme na tom myslet, len bohužel teraz je to vás zlá, ještě se jako sám vyšívám, takže určitě se ti to vrátí v době, kdy to nebude až tak špatné. OK. Děkujem, že jako fakt pár dní, pár týždňů a nej problém, kdy to vrátí naspět. Budeš aj v něčem jinam, to už je na tebe. Mohu? No. Ty jsi teď prezident klubu? No, já jsem byl se ještě prezident. No, on mi říkal, padre, že mám se s tebou pobavit. No, tak on... to se potom pobavíme se, alo. Jo, jasně, dobře. Chceš na mě číslo? Zajtra, takže budem odtět spát, tak zajtra buď... V 8. V 8. My to budeme. No, tak 8. 8 večer, jo? Jo, klubovna. Jo, dobře, tak jo, tak já přijedu určitě. Ten Jamal emote. Když to nebudeš ty jméno, tak my to vyřídíme, ale myslím si, že to budeš. OK. Jo. Tak jestli je to všechno, tak já se poroučím. Až budete otevírat ten podnik, tak samozřejmě zapomeňte si zažádat o ty smlouvy a tak. A jo, kontakt na sebe máme, no? No, nejprve. Jako určitě nám vědět, možno keď se podarí, tak možno bychom chtěli otvorit tento týden. Sobota, uvidíme, jak to vyjde. Protože jako doteraz není hasičská kontrola. A není jako prerapil, kterou jsme chceli už před pomalým měsícem. Okay. Fakt na to, aby fungoval pomalý skurvený BR, tak je potřeba. Tak to je už si, no. Dobře, tak jo, mějte se, pane prezidente. Rádes. Mějte se. Něco tak volaj, alebo... Ahoj, Johnny. Jasně budu. Olivera, vám tady mám nechat, nebo co? Jaha. To já bych řešil. Ty vole. Ježiš. Bacha na ty plechovky se rozsekáš. Jo, dobrý. Já bych potřeboval ještě, co všechno mohu říct v ty reportáži a takhle. No řekni jenom pravdu, víc nepotřebujem. Vlastně já mohu tam říkat to, jak ta jejich rasová diskriminace proti mně a takhle. No ne úplně rasová diskriminace, to, protože to zní, jak kdybys to chtěl vyloženě, aby si lidi mysleli, že to je rasová diskriminace, spíš říkat věci od srdce, jakože se cítíš, že nepatříš sem,
Že je jedno, co uděláš, ale že stejně ti bude ta komunita nenávidět tady. Jo, jasně. Že máš pocit, že kdyby ses narodil jako jiný člověk, tak máš mnohem lepší život, takový věci, jo? Jo, takže mám to celý zahrát na to, že jsou všichni proti mě. Jo, teď tě mám vyhodit, Oliver. Jo. Hele, asi u toho výzlu. U výzlu, jestli okay, tam někdo bude, tak jo. Já uvidím, jestli tam budou lidi, ale vzhledem k tomu, že jeden kameraman je teďka jako cripple a druhý je takový, jakože se podívá na večerníček a jde spát, tak myslím, že asi už nebude možný to natočit, ale aspoň do příště se píšu nějaký scénář a bude to pořádně působit a určitě z toho uděláme buď to reportáž, anebo já si z toho udělám reklamu pro svoji právní firmu. Určitě nějakým způsobem se to dostaneme z lidi, tady tohle prostě jim nemůže jen tak procházet. Musí tady být nějaký tlak aspoň z nějaký strany, když už prostě je ten aparát tak prohnilej, už od vršku celýho. Jo, všechno to je úplně špatný, tyjo. To teda. Zlomilo mi to srdce podobně jako tobě. Vážně, jo. Doba si ještě mě přijedou, to opravdu, já tam udělám takovou scénu, že uděláme tu hnutí. Uděláme z toho vážně něco velkýho. To nemůžeme uděláme z toho nechat. Dramatický film. Jo, a bude to tebou začínat i končit. Jo, jasně. Řekneme, že jsme se s tebou potkali později a stala se ti ještě další věc. A už tam budeš úplně ty vole, budeš mít opíchaný ruce, budeš mít kruhy pod očima, řeknu maskérce a tě totálně prostě zmaluje doslova. Budeš vypadat jak oživlá mrtvola. Jo, jak kdyby si měl dělat Walking Dead, tak budeš vypadat. A řekneš tam, že tě přijeli prostě. A nikdo se o tebe nezajímá. Jo. Můžu tam mluvit o tom, jak vlastně nám Indiánům ti černoši ukradli Ameriku a takhle? Tím to úplně začalo a teď to pokračuje tímhle. Myslím si, že bys neměl úplně mluvit o historii. Počkejte, hele, my o čertu a čert mi volá. Dobrý den, pane Nuevo. Haló? Haló, slyšíme se, pane kapitáne? Zdravím, měl jsem nepřijatý hovor, ale já jsem byl uprostřed přestřelky, pak jsem na to zapomněl. To se prostě stává, pane kapitáne, no. Taky se mi stává, že jsem furt v přestřelce a do toho mi vybruje telefon, je takový blbý. Jo, tři ruce, no. Ale tak jako já jsem, jako naštěstí jsme to zvládli, takže mě to u toho střílení moc, no nic, to je jedno. Jo, no každopádně jsem vám volal ohledně nápadu na takovej pořad, má ho teda takovej ten lehce mentálně postižený od nás, ale je to docela zajímavý koncept, bylo by to o tom, že bychom přišli jakoby na natáčení nějakého výcviku kadetů s tím, že vy byste byl jedním z těch kadetů, že byste se nějak zamaskoval a připravil by se mezi těma kadetama a oni by vás tam pomlouvali třeba jako kapitána a vy byste potom i konfrontoval jako třeba. Šéfa, jako chcete. Jo. No jako rozumím, akorát teda jako Víte co, San Andreas na tohle není úplně jako... To řeknu blbě, jiní kapitáni jako jsou méně poznatelní než já, jestli si rozumím. No, já si myslím, že naše maskérky dokážou divit, stačí vám jenom nějakým způsobem zahalit ten váš velice specifický a ikonický hlas a určitě by to nějak šlo. Podívejte, já neříkám, že jsem úplně proti, jo, jako
jako serious, jako svým způsobem nejsem vůbec proti, jo. Akorát jako já jsem takový jako pragmatický čůrák, takže přemýšlím nad tím jako chápeme, jo, nad těma jako realizačními. Já nad tím decenem, taky přemýšlím pragmaticky a myslím si, že vy jste na to ideální, protože vám musí jako, o vás musí strašně moc mluvit za vašima zádama. To si nemyslím. Ne, nedovolili by si to ani za vašima zádama, jo? Ne, ne, oni jako prostě ti kadeti nějakou víceméně moc neznají. Jo, jestli si rozumím. Mm-hmm, rozumím, jo, rozumím. Že... Tak možná, možná do nějakého běžného prostředí, jakože mezi lidi, co už vás znají. Akorát nevím, jak tam zakomponovat nás, že bychom tam běhali s kamerou, no. Možná, že byste až dělal zase takový ten výcvik. Jak jste dělali ale před chvílou? Já mám pro vás jiný nápad. A nechcete ze nějakou, a teďka fakt nevím, jak by se to udělalo, s nějakou skrytou kamerou, nebo bodycam, máme bodycamy, ty vole, vlastně. Nechcete spíš jako to zjednodušit a jenom se zúčastnit toho výcviku vy? Nebo ten váš lehce... já jakože... Jakože skrytej kadet, jo? Skrytej kadet. Tak to stačí dát na pana Hočevara kameru a máme úplně to samý. No ten dostával taky pěkně zabrat, to je pravda. Jo, jo, to... To bych rád viděl, to bych rád viděl. No, jako já si myslím, že rozhodně uklikuje víc než vy, teda. Nebo je zvyklý na to dost. No tak, ty, tak to já nad tím začnu seriózně přemýšlet, abych vás o tom toho milu jako... Protože fakt si nemyslím, že by to mělo nějaký jako efekt, který jako očekávat, jo, prostě. To, hele, víte co, já bych to bral s tou podmínkou, že bych sebou mohl vzít toho Henka, to, protože to by potom byla show jak svině. No jako, já jsem to myslel tak, že by jako jste byli oba kadeti. No. Jo, jako že prostě, že byste... No, no. Že bychom to nějak udělali, že bychom to nějak udělali a to jsme měli udělat tak, aby to nikdo nevěděl, ty vole, jako no nic nevadí, no nevadí. A když říkám nikdo, myslím nikdo, ne, nevadí. Jo, jako to si jako dovedu představit a jakože prostě, aby jako jednak přinesete z pohledu LSSD by to bylo, že by jako ti lidi viděli, o co teda vlastně jde, jako, jo. A myslím, že by to mohlo mít i nějakou... To je úplně Matěj smysl stále. ...přidanou hodnotu pro vás, jo. To si dovedu představit. Ono stačí, když divákům nabídneme ten pohled, jak vypadá víc ku kadetu. Jo, že byste prostě fakt jako... jo, že by, jako úplně, že byste přišli, jo, a udělali si tu prostě, jo, přijímací pohovor. My budeme, takhle, víte co, pane Vigdy, my budeme, teďka máme závěrečný testy, tam je, myslím, nahlášených 6-7 kadetů z LSSD, takže počítáme, že tak 3-4 vyhodíme. Pak budeme mít závěrečky, to taky počítám, že něco vyhodím, takže 1-2 kadeti by mohli udělat z těch 17 a budeme otvírat znovu nábor, jo? Což znamená, že plus minus, já nevím, třeba 10-15 kadetů bude zase přijmuto do akademie. A že vy byste mohli být dva z těch kadetů, že normálně, když tak bychom si to spolu prošli, normálně prostě přihláška by se vyplnila, jo? Jako jenom my bychom věděli, jo, já, vy a ten, já nevím, jak se jmenuje, jo, prostě tamto. Pan Moody. Jenom my tři bychom věděli, že to prostě není jako real, jo, a normálně prošli byste si pohovorem, jo, prostě úplně všechno standard, jo, úplně všechno standard, jo, co vy na to? Jo, nad tím zapřemýšlím, navrhnu to Henkovi a vy mi napište termín, kdyby to tak mohlo být. No, já si myslím, že tak ten další, v průběhu toho dalšího týdne, třeba čtvrtek, bych to tak viděl, jo. Dobrá. Dobře, my napřed potřebujeme vyprat jako ten odpad, co teďka v té akademce máme. Jo, tomu naprosto rozumím. Jo. OK, tohle jako si dovedu představit, jo, protože říkám, máte ty bodycamy,
Jo, mohlo by se třeba, měli byste nějaký brýle, který by měli nějaký ty, jo, chápeme. Jo, prostě nějak, dovedu si to představit, jo. Jako to by šlo, takže by to nebylo jako poznat, co by na to. Jo, to moderní technologie zajistí, jo. Jo, no, to nechám na vás, já tomu zase tak nerozumím, my pracujeme tady 18. století, takže to moc tady toto nemá úplně. Takže jo, dobrý, pane Milio, to se mi líbí, to by mohlo být. Ok, tak jsem rád, že jste tomu přívětivej. Každopádně mám ještě jednu otázku, když už vás tady takhle mám. Nevíte náhodou, jak je možný, že mému klientovi se ztratila simka z telefonu, když byl převezený do té věznice na rok? No, jak bych vám to řekl. Za prvé, jo, v San Andreas je možné cokoliv. Doslovně cokoliv, jo. Nedovedu si představit, jo, ryze hypoteticky, protože může to být přenést nějaké stížnosti. Nedovedu si představit, že někdo by schválně vydělával simku, jo. Ale nedokážu to vyloučit, jo, jako, jo, fakt jako... Spíš bych řekl, že na IT specialisty bych se možná obrátil. Jo, že třeba dostali, jo, jako fakt tady tohle, to, jako věci, to je prostě problém. Hrozný problém, bojujeme s tím, děláme to můžem, ale jako to je prostě hrozný problém. Jo, obsah těch kapes některých lidí je jako takový zvláštní a je to fakt hrozný problém. Je i možný, že prostě někdo mu ukradl SIM kartu, jo, jako fakt jako nedokážu to vyloučit, ale moc se mi to nezdá, jako to je tak jeden z tisíce, jako bych tomu dal. No mně to taky přijde zvláštní, že by někdo vyloženě otevřel ten bagl s důkazama, vzal telefon, vytáhl z něj SIMku, zandal ho tam zase zpátky, je to pofiderní, jako, no, ale tak snad spíš, se to vyřeší spíš, si IT specialistou nějak přes GPS, jako se to najde někde. Já bych spíš betnul, že prostě když došlo k vložení telefonu do sáčku, tak se nějak jako prostě telefon dal do nějakého nastavení nebo něco. Jo. No, tak bych to jako betoval trošičku. Jo, jako nedokážu vyloučit, že někdo není totální píčus, který jako si řekne, jo, vytáhnu mu SIM kartu, tím ho naseru, fakt to nedokážu vyloučit, jo, pracujeme s tím, co máme, ale moc si to nemyslím, jo. Byl to nějaký klient jako charakteru nějakého hodně závadového, nebo to byl jako nějaký random píčus? No to byl ten, co tam šel sedět na rok poprvé v životě a taky si na něm smysli kvůli tomu. Tak tam si myslím, že 100% k ničemu takovýmu nedošlo. To jsem tam byl já u toho, ne? Jo. Však no, ono tak... to je dva dny zpátky, pane Nuevo. On si ten debil to vytahoval z toho podle mě nebo něco. Teď on mu furt někdo volal, tomu kriplovi. Jo, mu furt někdo volal. A on tam s tím telefonem něco dělal. Takže je možný, že se posralo, jako chápeme se, jo? Jo. Je to možný. Tak jo, pane kapitáne, já už vás nebudu zdržovat. Jo, pohodě, já už stejně spát. Tak jo, tak mějte pak. Aha, myslím, že střílet další, jo, dobře, tak jo, mějte se, dobrou noc. Já už mám dneska zářez, takže já už mám splněno. Tak zatím mějte. Na shledanou. Jo, mějte se, naschledanou. Splnil daily questy, vole. No. Co se to bavili? Jo, jsi to chtěl sepsat. Můžu ti tykat, sepsat. Ne? Nebo pán? Jo, klidně, jo, můžeš mi tykat. Ty chceš teda jako tady si ustlat na lavičce, nebo co přesně chceš? Ty jsi říkal, že půjdeme dovnitř a že to sepíšeme ten scénář a takhle, že to připravíme. Jo. Ale jak nemáš čas, tak nevadí, můžu klidně. Já bych spíš... byl za to, že ty mi napíšeš mailem, jako co se ti stalo, a já se píšu scénář. Jo, dobře. Ať může moje kreativní mysl hezky v klidu pracovat někde v chládku. Teďka ještě jsem jako, víš, teďka jsem ještě na nohou, jsem plný energie, lidi taky ještě svým způsobem jsou přivědomí.
Takže musím jo. být v pohybu, víš? Jasně, rozumím, rozumím. Můj oblíbený právník, můj oblíbený kapitán na šerifu. Na otávku, jasně. Jo, super, děkuji moc. Můžeš mi konečně vysvětlit, co to je tam ten Apex s tím líkem? Jsme ho tam prostě nechali uprostřed pouště u těch motorkářů a to by tě je úplně jedno. Já ho skoro neznám. Počkej, nemám ho náhodou. Nemám ho náhodou, zase vole na zadním sedadle, nemám. Jsi zavřený v kufru, ty vole, tak já fakt přísahám, že to auto pošlu ze strany a mi to jedno, že to je můj oblíbený elektromobil, fakt. V životě jsem nenamířil na člověka dvakrát bouchačkou. A tady na tohle borce už dvakrát za tři dny. No tomu rozumím, já ho pořádně neznám, jenom... On mi nabízeli takové hnusné věci a... Já nevím, já... Je, cože ti nabízel? No nabízel mi služby a takhle, no. Zajímavý. No. Dobrý, tak já ti děkuju moc, že jsi mě odvezl a napíšu ti, hele, neboj se. Jasně. Tak, prosím tě, nemáš na půjčení $200 nebo nehodíš mě do bankomatu? Stačilo, kdybys mě hodil ještě, jestli spěcháš, tak nevadí, já se tam klidně doběhnu, ale... Zajímáš. Jo, děkuji mě moc, děkuji. Já ti to potom vrátím, až se uvidíme. No je v pohodě, ber to jako bolestný za to vězení zase. Jo, dobře, tak jo, měj se krásně, ahoj. Měj se rád na sebe, bacha. Budu. Tak to není tak těžký, když kapitán, ale se zdy jenom jeden, no právě. Diplomaticky řečeno. Jakého pak máme online ještě? Legin je online, proto... Jo, počkej. Kde jsem já? Ty pičo. Tady jsem. Oh shit. To je zase song, ty vole. Ako to myslíte, Penku? Já jsem oblám otevřel, pardon. Jak vám ty zámky blbnou? To je dobrý song, že? Počkej. Jestli jakej rek mě dneska dala Darcy auto. Auto dostala a že čekala jsem lepší. Jo, ona si hraje na svini strašnou, no. Moje postava už se s ní ani nebaví, ty vole, to se nedá prostě. Jako, já bych samozřejmě chtěl, ale prostě už ani nevím, jak to mám erpit. Mě nějak dneska akorát zavolala, že jestli nemůžu zajet před radnici, jsem tam dojel a byla tam s tím sápkem, se kterým jezdí na rande, nebo co. Prostě mě mu ho předala, odjela pryč. Jako nebudu utrácet zálky, když šetřím na Kriegera. Tak to levo, to je jediná věc, za kterou utrácí, ne? Okej. Okay.
počkej. Já jsem si ho... Já jsem se uložil jinak, že? Ten mi to nebere. Ty vole, už mi nějak vyčerpávají možnosti. Tam má Lazarevič, Mojito in, máme otvorené. Tak se zastav na pivec a zahrať kulec, jsme v Paleto Bay. Je Morganfurt open. Budeš muset na rande s novou dcerkou. Ale má pěknou barvu košile, pičus. Počkej, jako já? Maďarský guláš za 500 korun, ty vole! Děkuji moc. Tak jsou to dvě hlavy, dvě duše, ne? Tak... Kde jste vy chujové? Samozřejmě, že dva. Do psí prdele. Okej, no. Děkuji ještě jednou z maďarský gulášku, moc si to vážím. Tak jo, hele, tak zajedem do Mojito jen. Zeptat se teda na tu reklamu, jestli nechcou. Jestli za frame kupuje třeba 10 lístků. Tak asi po každý, co se přepne, no. Máš SMS, cože? No pičo, já mám... A jo, tady, co zapravený, dobrý den, pane, zase jsem našeho klienta, můžu zpříklad konverzaci, já můžu poslat zvládem, předat mu na vás kontakt. Ty vole, on se mě zeptá, jestli můžu vzít prachy. Dobrý den. Ano, určitě, nebo klidně... No klidně zajedu za vámi. Stejně jsem vám chtěl předat klíče od kanclu. A co když jsou zrzkci? Nemusí kupovat lístek, když nemají duši? Tady tenhle právník je frajer jak svině. A co zrzci se schizofrení? Počkej, vlastně. Cezar. Já si musím psát, kolik kdo vydělal. Jaký je momentální sub goal? Žádnej. Ono už je to pár hodin, když paním napíšu e-mail. Aktuálně jsem na gymu. OK. Tak jedem na gym, no. Ne, Bugatti, Nero a tak, Krieger je Mercedes AMG One. Ty vole. Jakože... Jaký je dražší auto než cyklon? Já nic jiného než elektro nechci. Se podle mě tomu nevyrovná žádný auto. Ty pičo. Kurva, fix, že ten Neon reaguje tak, jak reaguje. Ten handling. Děkuju za další kilo, pane Gulášek, děkuju. Děkuju. Ehh...
Proč? Počkej, to je levaj, ne? To je bylo za nory na Eurovisionu. Je, má dobré auto. Počkej, jo, JJ má dobré auto. Víte, taky Mad Monk sponsoring, ty vole. Imagine, prostě... neudělat JFC 2 měsíce a pak ti spadne sponsorship za 2 míče do klína. Jakože víš co, ty pičo kámo, dívejte se na tohle podnikatele, on není schopnej, vole, svůj podnik otevřít 2 měsíce, pojďme mu dát prostě grant. To je skvělý partner pro naši značku. Týtko, děkuji za 6 měsíců, tady zpět. Děkuji, děkuji, děkuji. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Už jste se převlíkl nebo takhle? Cvičíte v obleku jak frajer. Nacvičím. Aha, okej, okay, okej. Okay. Hele, chcete teda vidět náš nový kancel? Boldy, děkuji moc za hosting, děkuji. No, tak... tak nasedejte. Jste tady autem? Jsem, ale... moje dobrá, tak já vás pak když tak hodím zpátky. Jo, to byste blátný. Sranec, ty. Bude se vám líbit to. Jo, to mám. To mám od Weaselu. Aha. Bude se vám velice líbit ta lokace, máte to hned naproti. Do Mission Row. Jo, to je úplně ideální. Čau kamaráde, čau, jak se vede, děkuji za celý hosting, vody. Blaumo, ty vole, what the fuck? Každopádně já napíšu e-mail tomu klientovi, který ho jsem obhajoval. Jebe, děkuji moc. On to byl asi kamarád z toho, jak jste mi ho dohodil vy prvně. Ahoj, děkuji. Myslíte takovej, taková karkulka, ne? Asi. Okej, okay, no tak to je paráda, to je paráda. Já jsem je taky, by jsem obhajoval právě ty dva, je vidět, že jste úspěšní, protože rovnou šli za váma. Jo, tak asi ono. A tady s tím to šlo hladce docela. Opravdu, co, jak to probíhalo? No, poměrně jsme se pohádali s policistama, vzhledem k tomu, že jejich odvolání vypadalo tak, že z naší strany se chceme odvolat a oni jako se odvolali a nezeptali se nás na žádný vyjádření. Takže jako v tom odvolání v podstatě napsali, jako co se jim líbilo, nějakou jako jejich verzi, jak no se to stalo. No to je pěkná levárna, to je pěkná levárna. Ale nechtěli po nás nic, takže jsem si nechal zavolat vyšší hodnost a prostě začal jsem tam trošku, trošku jsem vypěnil. Každopádně nakonec teda svolili a napsali jsme druhý odvolání a soud nám dal zapravdu a ten to jedno podezření naprosto vymknul, to jedno obvinění naprosto smáznul, takže... No to je skvělý, bych vás chtěl vidět někdy v akci, tyjo, jsem musel bojovat tak drak. Já jdem odpočinit právě no, super streaming, jo, tak příjemný, super odpočinek přeju. Já vím, že dělají svoji práci ty policisté, ale tak... Koukám hned taky úvod právě mikrofonu, hej, hnedka v té komoře jsem mu odchytil. Okej, okay, tak pojď se vám to ukážu. Je to já zatím takový tady skromný, jo. Není to žádnej Mirror LLC někde ve věži, ale ta lokalita je hodně objektivně dobře daná. Můžete jít rovnou pěšky tam za svýma klientama, tak. Chápu. Klíčky. To vypadá tak, daleko tady máte klíčky. Ne, děkuji. Jo, já musím najmout nějaký veřejně prospěšný práce, tam uklidějí předtím, to bude všechno časem. Je tady ještě místo pro nějaký kolegy. Jo, takže někdy začínat. Bill Gates začínal v garáži, tady máte vodu. Jo, to... tady se můžete převlít v šatníku v kumbálu. Mm-hmm. Tak. A tady přirozeně sklad. Když jste si chtěl natočit nějaký YouTubeový video nebo reklamu pro naši firmu, tak je tady green screen. Jo, tak to je ještě úplně od ideální. Minulých nájemníků asi. To se může hodit.
paráda. Tak jo, tak klíčky máte, můžete se sem stavit kdykoliv. Já bych hlavně tady jednal s klienty. Určitě, maďarský guláš, děkuji za 100 korun. Já asi něco jiného. Aha. Já bych řekl, že spíš když ze svojí mamky ucítíš svého bráchu. Tak já mu píšu mail, ať se vám ozve. On mi zase nabízal nějaký auto. Ono totiž já vždycky přijedu takovým starým autem, tak on se jich vždycky jako zželí mě. Mu chtějí koupit všichni nějaký nový auto. Jasně, no tak to bychom taky měli zařídit. Jako mě to nevadí, jenom chápu, že to tak může působit zvláštně, no ale zase. Ale aspoň zase působíte skromně na ty klienty, jo? Že jste fakt takový no, jeden z nich. Takový lidový právník. Jo, za to já působím, jak kdybych chtěl jenom obrat o prachy a zase jet. Taky si děkuji za 14 měsíců. Děkuji. To chceme ale všichni, že? McDealer. Takže zpátky do posilky chcete, jo? Jo, to by bylo ideální. OK, dobře, paráda, fajn. Musím se udržet v kondici, chápete? Jo, jo, takhle nechci pořídit nějaký cvičební úbor, ať si nemusíte posílat sako do čistiny. Já necvičím v obleku, to se nebojte. Jo, vy cvičíte nahej. Skoro. Aha. Už máme kdál nějaký právnický... Ale co, měl jste nějaký zajímavý případy teďka? Mám akorát jeden případ, kde... Prostě jenom za použití jednoho důkazu z mýho svědka udělali křivý svědectví. No, on říkal, že s někým chodil na brigády a oni si vytáhli od stát ten placený brigád časy, kdy chodili na brigády a na základě toho čistě usoudili, že tam kecal u soudu, že ho nikdy neviděl. Víte, jako totálně scestný, ale soud s tím souhlasil a státní zástupce taky. No. Ježišmarja, tak to zní jako poměrně, někdo si na vašeho klienta docela zasadl, mi přijde. No, nebo na mě. No, to je taky dost možný. Tak já vám děkuju a jakmile budu mít nějaký novinky, tak se vám ozvu. Pojď, ať vám ty buchty rostou. Jo, jo, děkuju. Tak jo, naschranou. Naschranou. Jestli auto musím vyměnit asi. Já nechápu, co to je za sem vůbec. Nebo ze svýho penisu cítíš svýho tátu. Počkej, to funguje jak? Ty vole, to je... To je samej drsňák tady. Oh, co děláte s těma donatama, chaty? Co děláte s těma donatama? Maďarský guláši, děkuju. Ježišmarja, toho si moc vážím. Děkuju. To je hrozný, ty. Musíš brzo stávat, abych já tady mohl sedět po večerech. Děkuju moc, maďarský guláši. Dobrou noc, dobrou. Teďka nás čeká dlouhá 6-mílová cesta, čete. To je ten norský banánový song z Eurovision, ano, přesně ten. Přesně ten, co se dostal do finále jenom tím, že prostě jsou úplně mimo. Mimo realitu. Ne, ne, ani náhodou, kdo to tam dal? Jakob. Zabanovat, nugete. Thank you.
My můžeme zárpit odložení té matrace jako právník, čo mám to tady si kále v kanceláři a je palizel. No tak asi jako bych si mohl někoho to s adminů požádat, ať to trošičku upraví ten kancel. Já bych určitě chtěl nějakou grafiku tam, no. Se kouknu na to, co všechno mi tam posílal Raya. Nechával bych si ten předek trošičku uklidit, no. Je určitě možný, ne? To jde takhle zvenku. Takže proč se pýtám, no bylo by to super. Aha. Jak si to prosím tam jde, jestli kontroly budou zase rychle, vydám video. Do prdele. Musíš dřít trošku medvídku. On to dělá ten Kravčenko a on je trošičku zaměstnaný tajpek. Oh. A teda se tam je hrozná, jako startup dost dobrý. Já jsem si chtěl nechat udělat ten vlastní a oni řekli, že to je nekvalitní, že to tam dávat nebudou. Nebo že to nechtěj. Tak jsem se nechal překecat na tohle, no. Tak by to chtěl asi nějaký extravagantní MLO, no, rozhodně nechci, aby ten endgame byl takový, jak mají všichni, prostě v tom rakodrapu. Tam se vám stanoví bývalí zákazníci, které se dokázali dostatečně dobře obhájit. Lol. Radši jsem prostě tady. Dobrý den. Nazdar, nazdar. Dobrý Zdravím. Den, dobrý večer. Jak posloužíme, šéfe? Ty vado, vy jste majitel, že jo? Nevím, jestli si vás dobře pamatuju. No, tak to si mě pletete, šéfe. Já vás vidím poprvé v životě. To jo, ale jste majitel nebo ne? No, nejsem majitel. Kdybych byl majitel, tak jste řekl, že jste se viděl s majitelem, tak bych si vám asi mohl pamatovat, nebo mohl by, ukažte. Ať koukám a koukám. Co to je? To, no, maneš. Ne, šéfe, to jo. To jste musel mluvit tamhle s kolegou, který medituje. Tamhle vzadu. Je to možný. Každopádně já jsem sem přišel za Weasel, prý se tady řešila nějaká reportáž z vašeho podniku, která by vám mohla udělat reklamu. Weasel Eats, nevím, jestli jste to už viděli. Jo, já na bulvár nekoukám, sorry šéfe. Nebo nečtu, rozumíte. Bulvár, jakože Weasel News vám přijde jako bulvár. No, tak mám se vybrat mezi bulvárem, mezi vaším, nebo Daily Globe, jak říkám, no, nečtu ani jedno, takže jako... Jo. A když to berete takhle? A tak dobře, tak nebudu říkat, že bulvár, nebudu urážet, jo, ale tak prostě někdy mi přijde, jakože ať píše jedna nebo druhá strana, tak je to takový, no, že to není všechno pravda, že to není všechno tak, jak se to tam tváří, no. Tak. Takže asi tak, no. Tak ale to je chápu, zase na vás, jestli tomu věříte nebo ne.
Ale chápu, že prostě se to třeba dobře čte těm milionům čtenářům, co jsou tady na ostrově, takže jako beru. Jako, jo. Ne, ale snažíme se zacílit na co největší procento populace, no asi tak. No, tak vidíte, takže... nicméně můžeme se podívat tam ke kolegovi. Pojďte se mnou. Jo. Richarde? Richie? Brácha? Ani facka ho neprobere. Jo, konečně. No. Tak, no, už se probudil. Bohá to ciga. Co si dáš ještě? Jo, počkej, dáš. Vy jste majitel, Richie? Ano. Aha, tak nepamatujete si, jestli ty vado? Mám pocit, že jsem se s váma nebavil, ale stejně vám znovu předložím svoji nabídku. Děláme pro Weasel News takový reklamy, lomeno reportáže o různých podnicích. Nevím, jestli jste o tom někdy viděl na našich stránkách, ten pořád se jmenuje Weasel Eats. A vždycky navštívíme nějaký podnik a naše moderátorka to tam kladně zhodnotí všechno. A celý si to projde a to video vlastně provází tím podnikem a všechno tam jakoby ukáže. Takže to lidem ukáže, co oni tam můžou vlastně dělat taky. Jasně, jasně. Jo, šéfe, jenom se chci zeptat, vaše jméno z toho Weasel Newsu? Noax Basiven. Noax Basiven, to jo. Dobrý, díky šéfe. Tak to spolumajitel. Vlastně mi vravel, že se stretol s někým z Weasel News, že to boli před barom a podobně. No to byl asi kolega, no. Nedopadlo to vraj najšťastnější. A potom jsme boli oslovení z Daily Globe, ktorí nám už vlastně spromovali aj podnik, aj otváračku, aj všetko. Máme tam aj video, aj tieto veci a neviem, či by sa to potom nebilo. Jedno s druhým, hej, predpokladám, že ste konkurencia. No tak ako nám nevadí, když to máte z Daily Globe, že jo. My hledáme jasne. Každou práci, že? Jasne, úplne vás chápu. Ale život to víc vám teďka chceme ukázat, že to dokážeme udělat lépe. Jasně, no tak... Asi by som počkal na spolumajiteľa, keďže on to s vami rieši, respektíve z Weasel News. Jo. Hej. A spolumajiteľ je teďka vzhůru, nebo... Fú, netuším, můžeme ho zkusit zavolat, okay. Jo. Zkuste zavolat, když tak... je to jednoduchý, jo? Tady mám vizitku. Mhm. Ať mě napíše tady na tenhle mail a můžeme se tam domluvit detaily, je to fakt jednoduchý, stačí říct, kdy budete otevírat, kdy máme dojet a my tam dojedeme a všechno si zařídíme. Nebo ani nemusíte mít otevíračku, jo, on ten kameraman náš je takovej trošku mrzout a má nejradši, když mu do toho nikdo nekecá. Takže i to je možnost. Dobré, v pohodě. Dobré, já mu predám potom vizitku a uvidíme, co se s tím bude dát robiť. Okej, jestli si někde tam si dává 20, tak ho nerušte kvůli mě. Tak jo, mějte se, dobrou noc. Naschle. Dobrou. Okej, lidi. Nenapadá mě nic, co bych dalšího řešil. Dohovat sera mi to nebere. Na rehabilitace tam si jezdím pasiv. Nebo jako můžem se kouknout, co to je vůbec za místo, no. Richie tě má v piči. Asi jo, no. The fuck is that? Já to auto prostě... Počkej, jak se to jmenuje? Jdi hledat doktorku. Doktorka. Je online. Kde mám hledat doktorku? No, co si jsem byl, tam není. Kohout Shelby, aha. Hm.
napravo byla. Jo, ok, tak když říkáte. Tak když říkáte... Zatáhni ručku, proč bych to dělal? Proč bych to kurva dělal? Ale podíváme se, hlavně se jí nepte, jestli věří v Boha, proč? Jako doktorky, jo, to je takový divný, no. To je takový divný. To je bez tak z toho kurva oši guten, tak ne? Však já jsem vaši piču taky neviděl a věřím, že ju máte. Ne. Co to je za song? Tak Americe je reálně hodně věřící, akorát trošku ní věřící jak Česku. Ne. Co to je? Get it, eh? Nejnáhodou tenhle člověk, ten, co mi zhejtil moje drum and bass. Tak to potom chápu, že se mu to nelíbí, no, to je úplně jiný styl. Počkej, se mám jezdit na rehabilitačky. Napsal jsem si to dobře. What the f... Jakože se mám jezdit, jo. Ty vole, tady bych chtěl bydlet normálně. Koko, to je skvělý, what the fuck. A i bazén to má funkční. Ne. Je na rehabilitaci. Tak, ok. Čete, pustíme si nový vole, jo? Amber Heard Sister Screws Up Big. Ty vole. Ty titulky vůbec nevypadají dobře pro tu Heardovou, no. Když má strach o vaše zdraví, to je za titulek.
Dobrý den dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends. Ani za tento půl týden Rusové nedosáhli žádných velkých vojenských úspěchů. Naopak u Charkova jsou čím dál více a více zatlačováni. Ukrajinský prapor z charkovské oblasti se dokonce pochlubil videem, kde dali sloupek opět na hranici mezi Ukrajinou a Ruskem a nahlásili prezidentovi, že to dokázali. Vyšel na rubíž i kordon. На роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут. Ось з нами прикордонник. Čím dál více na ně doléhá tragédie, která se odehrála u řeky Severní Doněc. Tam je nakonec asi 70 zničených ruských tanků a obrněných transportérů a zahynulo prý 500 až 1000 vojáků. Tady tyto neúspěchy samozřejmě jsou čím dál více a více kompenzovány nasazováním termobarických raket, dalších nástrojů zkázy, které jsou na hranici s válečnými zločiny. Tady toto video oceláren Azovstal ukazuje použití bomb zahrnující bílý fosfor. Možná kvůli tomu se šíří zprávy, že obránci Azovstalu se vzdali. Velká část vojáků byla převezena z místa 7 autobusy. Ještě se neví, jestli to jsou vojáci, co se vzdali, nebo ranění vojáci, pro které Kyjev vyjednal výměnu za ruské válečné vězně. Pluk Azov uvedl, že evakuací splnil rozkaz Kyjeva. Nejse přesně, kam je Rusové odvážejí, ale šíří se spekulace, že to je na ruské území. Švédsko a Finsko ve středu skutečně podali společně přihlášku do Severoatlantické aliance. Jsou ochotni řešit i to, že Turecko s tím má jakýsi problém. Rusko se k tomu vyjádřilo tak, že nemá problém se samotným Švédskem a Finskem v NATO. Pokud se ale přiblíží infrastruktura NATO skrze Finsko na hranice s Ruskem, odpoví jadernými hlavicemi. To si má atomovkama není ale přímo z Putinových úst, ale z oficiální ruské státní televize Rosia 1. A tam to, jak už jsme se přesvědčili několikrát, je dost vyhrocené. Ale i v ruské státní televizi postupně začínají převládat pesimističtější názory. Nyní tam měli vojenského analytika a bývalého plukovníka Mikhaila Kodarenoka, který tak nějak v kostce řekl, že Ukrajina má mnohem lepší bojovou připravenost a motivaci konflikt vyhrát a že Rusko svým vyhrožováním působí spíše komicky. Těžko říct, jestli to bylo domluvené tak, že tam takhle vystoupí a ta jeho Putinova železná pana ho sjede, anebo Rusové postupně se snaží mezi svoji populaci dostat mentalitu, že žádného velkého vítězství na Ukrajině nedosáhne. Rozhodně kdyby nechtěli, aby takovéhle názory se odvysílaly, tak mu nic takového nedovolí. Ruské vztahy se taky nadále zhoršují s Izraelem. Poprvé v Sýrii totiž došlo k tomu, že ruské rakety zaútočily na izraelská letadla. A jak prezidentská kancelář Ukrajiny, tak mluvčí Kremlu potvrdili, že mezi Ukrajinou a Ruskem už neprobíhá žádné vyjednávání. Je to pozastaveno. Ukrajinské ministerstvo obrany vydalo zvukový záznam, který se údajně odehrával na křižníku Moskva, když byl zasáhnut. Křižník Moskva byla největší loď černomořské ruské flotily. Zde máte krásný záběr toho, jak fungují zazování granátem ukrajinskými drony v praxi. Skrze 3D tiskárnu jsou namontovány na granáty ploutve, aby padaly kolmo dolů a drony potom zanesou přímo nad ruské obrněné vozy a zhodí jim to na kapotu. V Rusku se také objevil další požár, stalo se to přímo v Moskvě. Příčina požáru opět zase není jasná. V Petrohradě také v pondělí hořely rovnou dvě různá místa. Český ministr vnitra Vít Rakušan se vyjádřil, že 140 000 uprchlíků už z Česka odešlo. Neví se, jestli šli dál do dalších států, anebo se vrátili zpátky domů. 10 000 uprchlíků zůstává. A v poslanecké sněmovně nadále Babiš s Okamurou dělají obstrukce. Nebojte se na sebe sáhnout, varlata si může prohmatat každý muž. To já o tom nepochybuji, že víte kam šáhnout. Vyšetřujte si proto pohmatem své varlata pravidelně. To je opravdu otřesné. Například jenom za 3 měsíce nahmatáte-li ve varlatech tvrdší ložisko,
vyhledejte okamžitě urologa. Já opravdu nestačím zírat. Vyšetření prsu jedenkrát měsíčně, již od dosažení dospělosti. A to by vás ty sestřičky z Brna naučili, jak se to dělá, ale určitě to zvládnete sami. Já vůbec tomu nerozumím upřímně. Týden až 10 dní po skončení menstruace. Pokud si nahmatáte v prsu bulku, nepodceňujte to a kontaktujte lékaře. To samé platí, pokud zaznamenáte stranový rozdíl vtaženého místa, zárodnutí nebo výtok z prsu. Pane předsedo, já se omlouvám. Možná bych vás v tomto případě měla vést trochu k věci. Předčítání letáčku asi není úplně to, co se týká právě projednávaného bodu. Děkuji. Dobře, tak to se vám nelíbilo. Já si myslím, že právě vás by to mohlo zajímat, ale dobře. Krémy musí mít dostatečný ochranný faktor. Ve městě alespoň 20, u moře více. Počítejte s tím, že krému se musí nanášet poměrně hodně. Více, než si většina lidí myslí. A lidé pak platí vysoké ceny jako mourovatí. O tom budu dneska dlouho mluvit ještě. No to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Opalování přitom není cesta ke kráse. Slunci vystavovaná pokožka stárne rychleji, ztrácí pružnost, objevují se na ní předčasné vrásky. Hrozný je to úplně. Prudkému slunci se vyhýbejte zcela, nechoďte do solárií. To jsem ještě nezažil. Nepodcenujte krev ve stolici. To je neuvěřitelný. Prosím místo toho, aby tam dělali svoji práci, tak tam čtou články o rakovině prsu. Placení z našich daní. A vzhledem k tomu, že začíná léto, tak se objevují opět mohutné požáry. V Americe hoří už měsíc Nové Mexiko, je to nejhorší požár, který kdy tento stát zaznamenal. Hoří opět i na Sibiři, akorát letos tam nemůžou pomáhat vojáci kvůli speciální operaci na Ukrajině. V pondělí podvečer nás opustil legendární český herec Josef Abraham. Znali jste ho hlavně z filmové komedie Vrchní prchni nebo ze seriálu Nemocnice na kraji města. Upřímnou soustrast pozůstalým. Severní Korea se svou nákazou COVID-19 naprosto rozjela. Jenom pár dní potom, co se řeklo, že je tam 180 tisíc nakažených, tak Kim ohlásil, že už je nakažených 1 213 000 osob a zemřelo jich 50. To jsou úplně nesmyslné počty a ukazuje to, že buď to tajeli dlouhodobě a už to nejde skrývat, nebo si ty čísla vyloženě vymýšlí. V takovýmhle státě je samozřejmě naprosto všechno. Policie České republiky vydala tohleto video 50-letého brněnského cyklisty. Chtěl bych zdůraznit, že video jsme nijak neseditovali a takhle originálně to visí na internetu. Jsem nečekal, že Krajles najde nové angažmá tak rychle. V Americe se řeší další velká přestřelka. I když v Americe jsou nyní střelné zbraně nejčastějším důvodem předčasné smrti, takovéhle incidenty se tam dějí denodenně, tak tenhle vybočuje z davu. Jednak protože byl rasově motivovaný od 18-letého mladíka a jednak také kvůli tomu, že mladík to streamoval na Twitchi, Facebooku a všude možně. Ze 13 postřelených 10 lidí zemřelo a 11 jich bylo afroamerického původu. Podle tohoto článku vědci z Harvardu vyvinuli speciální genovou terapii, která díky dodání enzymu TERT, který potřebují naše telomerázy, aby se správně vázalo DNA, tak prodloužili život myší skoro až o polovinu. Této léčbě ani nevedlo ke vzniku nádorů, také pomohla zabránit vypadávání srsti, zlepšit motorickou aktivitu a koordinaci zvířat. Budoucí výzkum se zaměří na to, jestli lze podobných výsledků dosáhnout i u lidí. Což by mohlo znamenat, že v budoucí
budoucnu někdy bychom se mohli dožít minimálně 150 let. Po prequelu k Mafii se nám zveřejnili další informace. Leaker tvrdí, že to bude Mafia 4 a bude zasazena na přelom 19. a 20. století na Sicílii. Budeme sledovat příběh Salieriho rodiny. Česká pobočka zřejmě na tomto dílu pracovat nebude, protože dostali pokračování tenisové simulace Top Spin. Někdo udělal v Unreal Engineu 5 předělávku první vesnice ve Skyrimu Riverwoodu. Když na to tak nostalgicky koukám, tak mi přijde, že přesně takhle jsem tu vesnici vnímal, když jsem ji viděl poprvý. 40 RTXky by se prý měly začít prodávat v červenci. Chystá se remaster Gears of War podobně, jako tomu bylo u série Halo. A nyní je venku survival akční izometrické RPGčko V-Rising od tvůrců Battleride, kde se snažíte přežívat jako upír. Tak a ještě než se vrhneme na ty klipy, tak bych vám chtěl oznámit jednu akci, která bude teďka. 18. až 19. 6. bude obrovský, snad historicky největší League of Legends turnaj, který se v Česku zatím odehrál. Jmenuje se Prague Champs a bude se odehrávat v Praze v O2 Univerzu. Takže taková velká hala, bude tam 22-metrová stage, pohyblivý obrazovky. A také zajímavé na tomto je, že kvalifikovat se bude moct opravdu každej. V popisku pod videem máte link na tu akci i na tu kvalifikaci, ta bude teďka tenhle víkend. A už jenom tím, že se této kvalifikace zúčastníte, tak dostanete poloviční slevu na lístky na tuto akci v červnu. Krom velkého turnaje na této akci se můžete samozřejmě těšit i na bohatý doprovodný program, kde budou herní zóny, stánky partnerů, soutěže, cosplay a samozřejmě setkání s velkými osobnostmi českého e-sportu, takže já... a Snapy a další. Snapy říká, že jestli tenhle ročník bude úspěšný, tak příští rok by mohl být v O2 aréně přímo. No a samozřejmě vzhledem k tomu, že tohle pořádá Komerční banka, tak této příležitosti vydala opět speciální edici svých platebních karet. Vy si můžete vybrat mezi 4 designy a pokud si kartu založíte, tak dostanete 30% slevu na lístky. Když se sčítá 50% sleva z té kvalifikace a 30% z té karty, tak to nevím. Ale jestli to zjistím, tak vám to napíšu taky do popisku. Tak jo, budu se na vás na akci těšit a nyní na to nejlepší z československého Twitche. Počkej, tyjo, zase tak krátký to není. Čupky! Ty vole, co udělal ten čest? Pane bože, ty to vidíš, osvítil si mě! Osvítil si mě, o bože! Odjď, satan. Choď preč, satan. Choď do pekla. Tohle je velmi krátký kvík, velmi krátký kvík. Posílejte klipy na Discord, nebo bude pořád velmi krátký kvík. A ty díly jsou na každém kroku, tady docela musíme se dávat bacha, ty vole. Jo, že úplně vím, jak to mě nespadne. Tam byla díra. Já jsem si ji nevšimla. Tohle je velmi krátký kvík, velmi krátký kvík. Ty lednice ze streamu, snaž se víc, nebo bude pořád velmi krátký kvík. Nemusíte brát žádný ohled. Náhodou, jo, je to já už nejsem žádný slepoň, že... Tohle je velmi krátký kvík, velmi krátký kvík. Pavle, nebuď tak vybíravej, nebo bude pořád velmi krátký kvík, velmi krátký kvík. Jakoby as far as I know, tak západ je doprava, že jo? Není? Tak jste úplně mentálové, západ je doprava, vole. Máš sever, vole, východ, píči. Skurvení strany, do hajzlu. Tohle je velmi krátký kvík, velmi krátký kvík. Hlavně neposílejte milion klipů, nebo se z toho poseru a bude velmi dlouhý kvík, velmi dlouhý kvík. Ok lidi, ano, 4 klipy, bylo to hodně málo, nevím proč, nevím kde je problém, jestli málo posíláte, nebo já jsem moc kritický vůči tomu výběru, ale přísahám bohu, pokud mi tady s tím budete pomáhat, tak pravidelně v těch složkách klipy lidi, kteří budou dobře přispívat a dlouhodobě, tak jim giftnu třeba Nitro nebo tak něco, ok? Tak jo, to bychom měli všechno, já vám děkuji převelice za zhlédnutí a za členské příspěvky 30 korunové.
a budu se vás těšit zase v neděli. Do té doby se mějte krásně, přežijte zbytek pracovního týdne a ahoj. Okay. Tak jo, tak asi ještě máme RPčko. Doufám, že se líbilo, čete. Ten? Nazdar, nazdar. Zrovna jsem došel z... Černý koráb. Jo, jo, přesně ten, to chci. Prosím vás, pane kapitáne. Omlouvám se, byl jsem na rehabilitaci. V pořádku. Pan Čenk s vámi chce mluvit, Uvu kafe. Tak jako vždy. Uvu kafe, dobře, jdu. Tak se jdu jak střela přímo do Uvu kafe, jasně, jasně. Těším se na vás. Jo. Velkom za... To nestih, jak si. Okay. Já mám si zastávečku, doufám, že nebudeš dát nitro uživatelům, kteří používají elektroauta. Ten byl dobrý, ty vole. Jak šili dobrý. Jinak lidi dlouho jsem se nevymrdal s tím neonem, že? Jsem prostě dobrý. Já jsem někoho trošku narval ze zadu, ale to nebyl až takový jako bouračka materiál. Já nic nebudu říkat prostě. Ježiši. Ježiši, má to zase ta grupa co včera, ne? Aha. Jak se to stalo, kdo tam všechno byl? Popis oblečení, popis vozidel, všechno, na co si vzpomenete, můžete vyprávět. Tak ona z toho zastalik není, prostě jsem si chilloval. Ty vole. Nejlepší voda je v nemocnici. Bylo po třetí, já nevím, já vždycky, když to řeknu, že dobře řídím, tak to zakřiknu. Je kurva tohle, to je NG. Já jsem včera mu viděl erpit. Asi to není ona. Kurva, u té nemocnice to žije normálně.
unlucky na doktorku, ty vole, jako je možný, že... Blázna. Dobrej, co vy děláte s tím autem? Pánové. Dobrej. Já nevím, já prostě jezdím. No to asi, jako koukám, že asi dobře, jako tady, že vždycky přijedete s něčím rozflákaným. Já jezdím dobře, oni jezdí špatně. Jste si jistý? Jo, co no, jste tak... to asi chtěli po mně, pánové, ještě? Nic, já jsem se předtím ptal akorát na to místo nějaký volný. A já jo, jsem vám psal SMS-ku, ať si neberete nějak osobně, co se to, co se tam stalo u Yellow Jacku. Ježíš, pohodě, ty vole, proč bych si to bral osobně, to nebyly ani reální lidi od Yellow Jacku. Ne, já myslím, jak se tam začalo jako ty hádky, jak se začalo jako, že se sklidní všichni a tak, že... No dyťo, ti co to tam hrotili, tak to nebyly lidi od Yellow Jacku, že jo? No jasně, no. Neznal ani jeho majitele, já jsem s majitelem Yellow Jacku se bavil, dělali jsme tam reportáž, takže když oni ani nevěděli, jako kdo to je, tak... Já jsem tam byl právě taky, jako já jsem právě říkal, že jako, jak se jmenuje křestním, já si nepamatuju úplně jako příjmení. Já tam totiž nepracuju, já tam jenom jakoby vypomáhám, protože ho znám, že jo. Jo. A tak Benjamin to není teda za mě. No já jsem slyšel, že to právě že vlastní pan Benjamin, jako. Aspoň co jsem teda já slyšel, jako. Aha, a říká vám něco o Ceng Saka? Ceng Saka asi ne. Hmm, tak asi možná to prodal, ty vady. Těžko protože, říct, protože jako my, no. Protože my jsme tam oba jakoby teďko tam děláme výpomoc a jako majitel je právě nějaký pan Benjamin, no tak jako. Aha. Takže. OK. To si poznamenáme. Takže si pro, asi odkoupil, no. To je možný, no, to je možný. Tak já vám děkuju za informace a kdybyste ho někdy potkali, tak mi řekněte, jestli to je fakt on. Jasně, dobře. Kdybych náhodou potřeboval pomoc s policajtama, vím komu volat aspoň. Jo. Váš právní zástupce bude vždycky pro vás připravený a když ne, tak je nás v té firmě víc. Ne. Máme ještě jednoho. A zatím má 100% úspěšnost, co se týče dostávat lidi mimo CPZ-ku. Jo, jak vy se teda jmenujete? Já jsem slyšel jakože dost jako jiných verzí, tak já vůbec nevím. Noah z Basiven. Dobře, Noah, OK. Jo, Noah. Hele, já valím, mám ještě jedno zhledání s klienty, tak se opatrujte hoši jo, a jasný, ještě jednou děkuju. Nebudu zdržovat, bez problémů. Naschle. OK. McDonald, stop it! To jméno bylo nejhorší v životě, já nevím, proč jsem si dal McHill, to aspoň něco znamená. Jenže oni by říkali McHill, to je ještě horší. Ty vole, ty prostě nevybereš. Tak McPill jsem si měl dát, to já jsem seděl na tu postavu, ty vole. Zase tam jak předtím jsou. McBlil. Chuck Dill je kopr, ne? No to jo, ale prostě to molí s Dickem a Dildem. Ale Johnny bylo pěkné, no to jo, tak jako ti, co mě známi, taky furt můžou říkat Johnny. Dobrý den, pane Cheng. Zdravím. Jdi se posadte. Jistě. Tak, mluvil jsem s dodavateli, nebo ne, s dodavateli, s lidma, kteří odebírali vlastně ty travičku od mého klienta a ti vlastně, těm se to nelíbí, ta cena, takže si myslím, že pán určitě pochodí lépe s váma. Mám pro vás, pro vašeho klienta, jestli se to dá takhle nazvat. A dobrou zprávu. Aha. Za
dostane sklad. Za B dostane pomocnou ruku. A za C dostane člověk, který to bude vykupovat ve velkém množství. Než ty vole. To posud prodával. Tak to bylo rychlý, pane Čenk, to je vidět, že jste profesionálové. Škoda, že mi to nebere, abych mu tu zprávu mohl rovnou předat, ale ještě zkusím. Zkuste mu napsat třeba SMSku, či pokud máte na něj osobní e-mail, tak napište mu osobní. Když já nevím, jestli ho mám na něj. Já na něj asi e-mail nemám. E-mail na něj nemám, no, zase tak blízko jsme si nebyli. On ho má možná na mě, ale... No, obvykle bejvá aktivní, nebo že bere telefony, tak možná zítra. Zítra není, podle mě zítra není žádný problém, když se sejdeme a to bude dobrá. Možný, abych se s ním sešel třeba i z očí do očí. OK, OK. A můžete být samozřejmě vy prostředník, abyste nechyběl. Bez vás není dohoda. A není obchod. To jsem rád, že to takhle berete, pane Čenk. Máme úctu k takovým lidem. Mohl byste mi i trochu poradit. Chtěl bych založit firmu. Velkou. Aha. Jakou, jako právník, se pohybuje v obchodním právu? Jaký odvětí firmy byste mi nabít, doporučil? Myslíte jako... Odvětví průmyslu, anebo máte typ společnosti? Máte korporaci, nebo máte další různé. LLCčko. Třeba například. LLCčko mi přijde takový jednoduchý, prostě máte kapitál, hodíte to do toho, založíte to a neřešíte. Vy samozřejmě můžete mít akciovku, ale to se může stát, že vám to někdo vykoupí a takový blbosti kolem toho akcie. To nevím, jestli tady ti primáti, co v tomhle městě žijou, vůbec řešej. Takže to úplně ne. Moment. Za mě... Jste říkal, no. Že kdyby to byla akciovka, tak by někdo mohl odkoupit. Tak může se to stát. To zní zajímavě. Takových akciových firm tady se nachází, nevíte? To nevím, ale mám pocit, že jsem žádnou neviděl, jako... Vím, že já mám LLCčko, vím, že nejznámější, největší právnická firma ve městě má taky na zvonku LLCčko. Co vy, pane, tak dál vy jste nepřemýšlel o právnické firmě? Jo, já jsem si založil, dneska jsem přebíral kancel. Tak to gratuluju, jak se jmenuje vaše firma? No a z basy ven LLC právě. Líbí se vám vaše jméno v názvu firmy? Dělá jí to mocnější nebo má to nějaký význam? No tak je to vlastně běžný postup. Myslím si, že hodně právnických firm má vyloženě jméno toho právníka známýho v názvu. Protože lidi si to spojí právě s tím úspěšným jménem a právě s tím právníkem, který tam přijde a vyjedná pro ně ty nejlepší podmínky a co nejvíc za ně bojuje. Ty bych měl někoho, kdo by chtěl dělat právníka. Zaměstnal byste ho v lepší firmě? No, záleželo by na tom samozřejmě, jak by byl dobrý. Určitě bych nevzal někoho, který by prostě pod jménem naší firmy někam přišel a udělal tam akorát ostudu a klientovi nepomohl. Ale dejme myslím tomu, si, že jo, určitě bych ocenil víc lidí v mojí firmě. Dejme tomu, že člověk, o kterém mluvím, je
velká špička, co se týče práva. Aha. Aha. Department of Justice by si jenom mnul ruce, kdyby viděl jeho zkušenosti. Nož tak dobrý je ten člověk. Nenabízel bych vám někoho, kdo je hloupej. OK, no tak rozhodně pane, rozhodně. Uvidíš ty vole, tak to se zvědavej. Jestli si Hedy udělá právníka, tak jo. Vole se zeseru z podoby. Kdybych byl takhle rád. A třeba by vám to pomohlo s vaší značkou, vašeho vlastního jména. Tak já rozhodně jsem zvědavý, až tohle člověka poznám, no. Potom je Čef nebo Juko, on jeden z těch dvou, no. Úplně víc vás asi rušit nebude, máte něco navíc. No, jsem akorát tak unavený trochu. Můj věřem. Ale máte co slavit. Úspěch. Založil jste dneska firmu, nad tím se pozastavte. A věnujte tomu aspoň hodinu. No tak pokusím si vzít vaše slova k srdci, pane Čenk, ale spíš se ožeru držku, abych se ukolebal ke spánku a pak budu ležet v posteli. Tomu věřím. Nicméně, ať ta slova proběhne jakkoliv, měl byste si užít. Život sice utíká, ale někam vás nežene. A vy byste se měl zastavit. Aspoň v jeden moment. Dobře. Tak jo, tak já vám děkuji, mistře. A přeju vám samozřejmě taky hezký zbytek noci. I vám, pánové, dávejte na šéfa pozor. Vidíme se, pane Depp. Mějte se hezky. Tu vaši ex-manželku zničíme. Tak jo, mějte se, nashledanou. Žralokum zdar. Ta už je zničená, true, no. True dead, ok lidi, já se s váma rozloučím, už všichni spíme. Dneska bude další stream, pokusím se začít trošičku dřív. Děláme si první dojmy zase nějaký té hry. Máme tam Songs of Conquest, to mě hodně zajímá, ta hra vypadá to kurva dobře, chtěl bych to vyzkoušet. A samozřejmě potom bude pokračovat náš příběh, jo? Tak jo lidi, dobrou noc, ahoj. Čau, mějte se krásně.